Haj. O, bliať! Nepomohl mě ani komandíáš, to je mrzuté. To je Stone Granite. Já jsem ho sejmul. Se to nebojím. Jsem Texiášem. A do plných. Je v okně. Piča, vole, proč jste mě ho zabili, vy kokotí? Potřeba Já jsem ho nesejmul. kanadské body, kurva. Tam je Kempriáš. Uuu, Tam je tam Kempriáš, nechoď tam. Polsko, kámo, Polsko mě pojebalo. Ne. Jo. Oni mě zesučkovali, sučka. Ty Kempriášu. Je tam furt za kempenem, to furt vole respawnuje. Co to kurva bylo toto, do piči? Mám čtvorku. Jako, to čo bylo? Ten se tam zakempenej? Ten čurák si lehl normálně na chodníček, já jsem do něho vykropil celý asi zásobník z M4, nebo půlku minimálně, a ten kokot dneska pala zabil mě... Jsou tam dva zakempení. Zabil mě štejrem. To seš ty kundo? No jasně, já si tam takhle hezky sednu a budu dělat, že jsem pohovka a zabiju všechny, kdo přijdou, kurva. Pičo. Ty kundo z ryby. Šuráku, zhebni, žer. Flažák. No tam jde znova, ty vole. Já jsem ho knifnul, když jsem byl flashlight, protože fuck systém. Jo, to je náš toto. Friendly Harris inbound, oh yeah. Čiky bríky, je tady někdo, čiky bríky v damke? Je tady někdo, polský šulek, ano, výborně. Suka, blíjať vodka Stalin. Zatím moje reflexy nejsou zpomalené škopkama, je to dobrý. Zatím vedem. Moje reflexy jsou pořád výborné, kurva, teď jsem si to teda dal. Jsem tady všechny vynajfíroval, lomeno... Haj. Strajko do prdele, prosím. Au. Si dáme další kolečko. Pojď. Na nás jaksi málo, ty vole, hráčů. Říkám 4 na 4, to je bída. Potom pojďme do piči z této lobby když a... najdu, tak mě sejme. Au! Super gunner, jo? Čupr? Nine! Kurva. Kokoty. Hej kámo, tak 3krát z brokolice to nestačí, jo? No na mě stačilo jedno. No většina mi Ještě jsem stačí. měl zamířený kámo, s brokolicou nikdy nemířím, teď jsem měl zamířený. Jakože namířený tím myslím jako normálně jako přes zamíření. Down the sides. Ne jako jenom tak, od pasu. Ček říkám, down the sides. Asi tady s dovolením vezmu taky brokolicu, protože Allah. Budu Allahovat. Nikdo. To je... Pičení Poláci, skurvení, doufám, že vymřel, ty vole. Suky. Já na to ani nemám slov, ty vole, to se nehodí, kurva. Teď se zase zapomněl, teď... Děláš si prdel, ty zmrde. On tam zůstal sám proti nám. To je kundovinka. Nikdo tu není. Ty hajzle, kde jsi tam vzal? To nikdo nebyl. Mrtvej. No, jsi měl doklepat, sám asist. Výborně. To má být, kurva. Ta sučka je... Ten tady vole, tady do sám. kamery, ten kretén. Ten do piče staví, on je tady fakt sám. Nebudu to dělat. Kreténe. Šel ti dozad, kámo.
Ty vole, jdem do hajzlu, to fakt nedohrajem takhle. A se odpojuju. Se... No. Jo, dobro. Dobro, 2 čenta.